obrazce, které jsou vyhrabené mělkým příkopem. Ty, kdo to spravovali, to shromáždění, ty věděli, kolik v kterém tom obrazci je míst. A tam se muselo, nemohli si sednout tak, jak sedíte vy, jo, každej kam chce, nikdy si museli sedat od jednoho rohu postupně a oni měli spočítáno, kdy je tam 6000. Takže se hned vědělo, že se může začít. To jako dost zajímavý, protože 6000 z 20 000 oprávněných, to je hodně. Jo, to je hodně. No, představte si 5 hodin ráno. Jo, a někteří byli z části aténské obce, která byla 20 kilometrů, která byla třeba 20 kilometrů vzdálená, takže kdo chtěl ráno být na tom shromáždění a všichni chtěli, jo? Protože teda tam byla zase výhoda, kdo přišel včas, dostal občerstvení na ten den. Jo? Tomu se od té doby říká diety. No, nejprve to byly diety jako v naturálích, chleba, cibule, trochu vína a jo, a později se to dávalo v penězích. Jo, takže když tatínek nešel do práce, ale šel zasedat, tak rodina měla postaráno. Takže pamatujte si na to, že v těch našich textech, když se píše, my se vyhýbáme slovesu je třeba, jo, protože je takový anonym, ale to muset tam vždycky znamená to zoln. Jo? Já mám povinnost, to není otravné, mě to těší, že tu povinnost mám. Já bych možná ještě dodal k té němčině, že ještě, máme ještě jedno slovíčko a to je právě es brauchet. Ano. A to je právě to je třeba. A to udělalo ku příkladu v německém myšlení velkou kariéru i u Martina Heideggera, který si povšim toho, že je to vlastně řecké chré. Chré. Tak jen tak na okraj, že vlastně... A řecké chré jim musí vysvětlit, oni nevědí. Ono je to vlastně z těch předsokratických textů chrét legein tenoin eon emenai. Je třeba říkat a myslet, že bytí jest. Takže ve výkladu Parmenida Heidegger dává velký pozor na to, jestli je tam chré jako muset, nebo jako müssen, nebo jako sollen, anebo jako es brauchen. Ano. Takže pozor. Dneska se nám to bude v té přednášce hodit. To takže Marek takže mistrovský. Pozor. Ano. Ne, pozor na to, buďte si vědomi, když se potkáte, musím, měl bych, nebo je třeba, tak to jsou různé věci. Jenom tak vaši pozornost. Pardon. Ne, to je skvělá poznámka. Už nám dorazil i náš oblíbený Rafael Berti. Marek říkal, že před budovou stojí auto s curišskou značkou, tak říkal, Rafael dneska přijel do práce včas, protože přijel automobilem, ale to není tvoje auto, viď? Moje dodávka to není. Prosím? Moje dodávka to není. Je nějaká televizní, oni tady, myslím, budou nahrávat po víkendu. Fakulta vydělává. Tak jo, už můžeme začít? Tak, já bych ještě chtěl říct, že před týdnem, tady v sobotu, měli zahájení studia také studenti distančního studia. Já jsem vás zval, abyste, když chcete a nemůžete se udržet, abyste přišli. Předpokládám, že nikdo nepřišel, pletu se. Nepletu, to je očekávaná reakce. Ale prosím vás, my jsme tu přednášku nahráli, nakonec jenom audio, protože jsme tady neměli dvorního nahrávače, který
onemocněl minule, jak víte, odešel hned po té přednášce, ale nahrál to jeden z nich na svůj telefon a je to tam umístěno jako audio přednáška. Ta přednáška je trochu delší než normální přednáška, protože jsme neměli žádné časové omezení, ale můžete ji také použít pro reflexe. Ti kombajni, já jim říkám kombinovaní, ale to studium už neexistuje. Jo? Dneska jsme je překřtili na distanční podle zákona. Ale oni nebudou mít žádnou jinou přednášku jakoby v přímém přenosu. Jo? Sice není video, ale oni ji mají jenom audio, ale můžete ji také použít. V tom případě se předpokládá, že ta reflexe bude o něco delší. Budete potřebovat trochu víc místa. Ne 30 až 50 řádků, ale možná, já nevím, 50 až 90 nebo 100. Richtig. Jo? To, že ty přednášky, že ty reflexe jsou dobrý, to oceňuju, to je skvělý. A jsou vlastně, teda já bych řekl, že jsou vlastně lepší než ty loňský. Zajímavý je, že dokonce se vyskytli lidi, kteří dostali tu odpověď a nebyla tam známka, nebyla tam jednička a v zápětí podali novou, kde vzorovým způsobem uplatnili to hledisko, co bylo špatně a už tam tu jedničku mají. To není horší výsledek, než ty, kteří to trefili na první pokus. To je vlastně, vždycky to vidím takhle radši, než když to někdo už umí. Ale teď už to umíte, neznamená to, že to už nemáte dělat. Jako normální student si ty přednášky zapisoval. Vždycky. Ano. A ty zapisované přednášky měly cenu zlata, protože si to lidi půjčovali, aby viděli, kdo to má dobře a kdo to má jinak. A jo, na středověkých univerzitách měl student povinnost pořídit pro univerzitu knihu vlastní rukou napsanou z přednášek svého profesora. Tak protože v knihovně té univerzity tenkrát bylo mnohem míň knih, o řád míň knih, než bylo studentů. Tímto způsobem ty knihy narůstaly a studenti si do nich mohli dělat poznámky. A ty si dělali tak, že buď po straně toho textu psali ty poznámky, anebo dovnitř mezi řádky kratší poznámky. A když pak tu knihu opisovali, tak buď akceptovali tu poznámku toho studenta z předchozí generace a zařadili ho do normálního textu, a nebo ji neakceptovali, vynechali. Jo. Z toho plyne, že teprve velmi nedávno, až po rozmachu počítače ovlivnili klasickou filologii ze všech oborů snad nejvíc, protože dřív ty exempláře knih rukopisných byly rozesetý po Evropě a někdy i v Americe, jo, a nevědělo se, do jaké míry se od sebe odlišují, protože ten univerzitní profesor, když to chtěl zkontrolovat, tak si musel dojet do toho města, tam si to najít, eventuálně obsat. A než to všechno obsal, tak uplynulo třeba 20 nebo 30 let. Dneska to má za 2 hodiny, nebo za 3. Jo, jako, protože mu to ten počítač všechno vytáhne a pak se zjistily tyhle věci. Já jsem, když jsem byl ještě mnohem mladší než vy, ne mnohem mladší než teďka, ale o něco starší než by ta normalizace, když jsme měli na všechno
dost času, tak jsem se věnoval Husovým poznámkám do rukopisu, který psal. A ty jsou hrozně pěkný, protože on byl vyklepovec a tady byly vyklepové spisy i poté, co byl odsouzen jako kacíř a Hus ty spisy plyně studoval a psal si tam. Tuto dadie Aristotelovi vroh. Tady trefil, myslí chlepa, Aristoteliše do čumáku. Tuto Aristoteliš ostráhastě. To je docela sprostě, ale tenkrát to sprostý nebylo. Tady si Aristoteles nadělal do gatí. Jako dokonce je to tak, že vznikají knihy o těchto poznámkách. Jako je to docela zajímavé. Takže pamatujte na to, že ty přednášky si můžete dělat, ty reflexe si můžete dělat a na konci teda to je můžete prodat za tu učebnici. Dneska pokud zůstanete na ten třetí seminář, tak tady budou dva studenti z předchozího prvního ročníku, kteří budou referovat o své zkušenosti a jeden z nich je ten, kdo napsal loni z učebnici nejlíp. Jo? Nebudu říkat, že se jmenuje Chotěbor, protože on tady teďka není, ale tak jste vítáni. Dnešní druhou přednášku bude mít Marek zase a já ještě budu teď vlastně pokračovat tam, kde jsem minule skončil. Já jsem minule chtěl říct, že ten příběh o staré a nové vědě může být vykládán také alternativním způsobem. A na té vaší přednášce jsem to neřekl, ale na té sobotní jsem měl dost času na to, abych to mohl říct. Takže dneska o tom budeme mluvit a já ale předešlu takové letem světem stručné dějiny řecké filozofie za období toho před sokratovského údobí. To je poměrně dlouhá doba, cirka skoro 200 let. A já jsem tady minule říkal, že pro řeckou filozofii platí různé protiklady. Jo. Protiklad neboli dva je pro Řeky důležité slovo, protože první číslo je, jak jsme si tu říkali, dvojka. Jednička je počátek čítání a o jedničku se čísla mezi sebou liší. Ano, takový protiklad, který jsme si tady říkali minule, základní je protiklad apeiron a peras. To je od stejného slovního základu, ale a v řeckých slovech znamená zpravidla ne, zejména u sloves, je to záporné sloveso. Apeiron je to u Anaximandra z Milétu, je bezmezno, bezhranično, které předchází všemu. Říkali jsme si, že první řecká škola hledá počátek, hledá látku, z které je všechno. Nejobecněji se to povedlo tomu Anaximandrovi, který tále to svého staršího kolegy, který považoval za pralátku vodu, on místo hydor, řecky voda, říká, že to je apeiron hydor, jako neurčitá voda. Někteří překladatelé, bohužel úplně blbě, překládali tohle jako destilovaná voda. Depak, to je právě ta naopak nedestilovaná voda, v které je všechno. Jo, jako, říkával jsem, když to bylo ještě za bývalýho režimu, jako v naší pitné vodě. Jo, tam je taky kdejakej sajrez, ale dneska už to zdaleka tak neplatí. Ale když se podíváte na vodu mikroskopem, což Anaximandr nemohl, tak vidíte, že ona teda úplně čistá
vůbec není, kdyby si člověk pod mikroskopem prohlídl to, co, v čem se koupe a v čem co pije, tak by to možná přestal pít. Ale jo, nediferencovaná voda, neurčito je to správné slovo, takže bezhranično to z čeho a do čeho. Jo? V tom zlomku slavném B2 se říká to genesis a vtora. To, co genesis je vznik a vtora je zánik. To z čeho vzniká a to do čeho zaniká podle pořádku času. Ano. Když říkám, že za arché použije oheň, jestli to je validní argument. To je validní argument, jo, ale jo, to je mnohem pozdější koncept Empedoklův, jo, a on nepovažuje za arché oheň, ale ty čtyři živly, jo, a jo, tam už vidí ta generace, bo generace nebo dvě generace, mladší myslitel, vidí, že s tou jednou látkou nevystačíme. Ano, pak jsou ty živly čtyři a ono to vlastně zůstalo, jak si ukážeme. Ta druhá škola, ta milécká škola, máte před sebou mapu Středomoří, před očím, teďka. Já bych vám ji tady mohl vyvolat, ale víte, to je jak u blbejch. Já chci, abyste ji měli před očima. Jo? Zeměpis, dokud to ještě bylo strašně zajímavý, se dělal na slepých mapách. Nebylo tam napsáno, tato řeka se jmenuje Volha a tato řepka. Jo? Vy jste, student měl u té tabule, kde byla ta slepá mapa, říct, že tato je Volha a tato je Dněpr, když to udělal obrátce, no tak nedostal jedničku. Jo? Ale jo, tedy, když máte před sebou mapu Středomoří, tak Milet je kde? V který zemi dneska? Na východě Středomoří je jaká země? No, paní Bordová ještě ze staré školy. Ano, ta to ví správně. A Miletos je v Turecku dneska. Ale bylo to vždycky řecké město a nebylo samo řecké město. Ta další generace těch myslitelů po způsobu arché má v sobě jako hlavního muže Herakleita a ten byl z Efezu. Jo? A ten je taky z Turecku. A na druhé straně řeckého světa, to je v Itálii, vznikla druhá škola, která jejich zakladatel se jmenuje Pythagoras. A Pythagoras nehledal to, co by, to nejmenší ze všeho by bylo peras, bylo apeiron, to z čeho a do čeho, ale našel to, co je základem všeho. Peras znamená v řečtině číslo a také hradbu, protože hradba, jak jsem tady říkal, určuje, kolik obyvatel může v tom městě žít. Jo? Dospělí muži, kteří nosí zbraň, musí stát na hradbách a držet se za ruce, aby bylo jasný, kolik mužů je potřeba obraně toho města. Pythagoras zároveň jako vytvořil jakousi zvláštní mystiku číselnou, kterou v takových, dneska by se skoro řeklo, náboženských řádech Pythagorejci šířili. Byli velmi úspěšní, ale také velmi nenávidění. Ano, jo? A tedy Pythagoras také pocházel z té oblasti, ta už dneska není v Turecku, ale to už je ostrov, a to ostrov Samos, Pythagoras ze Samu,
No, a zažil, ne, že tam přitáhli ty Turci a celý to okupovali, ne, ale přitáhli tam jiní okupanti, pamatuje si někdo ze střední školy, kteří to byli? Začíná to na po. To říká zase paní Burdová, ne? Ne, kdo to říká? No jo, Peršani, správně, ano, jo, a obsadili a částečně vypálili řecká města, která tam byly, a Pythagoras se narodil na ostrově, který je poměrně blízko toho Turecka, a odchází jako teenager na poslední lodě, která z hořícího Samu odjíždí a odjede až na druhý konec řeckého světa do jižní Itálie a tam vytvoří tu pythagorejskou školu a tam se drží ta tradice v další generaci filozofů, jak na té straně Apeiron, pralátky, a tak na straně toho čísla pokračují myslitelé v té meditaci. Dneska tady Marek vzpomenul Parmenida a to, jak je potřeba číst my ty řecké filozofy před Sokratem, většinou neznáme, skoro bez výjimky neznáme, z jejich kompletních děl. Ta díla se nám nezachovala. Zachovaly se nám akorát co si jako citace z toho díla v dílech jiných autorů. Tak ten zlomek, který jsem tady vzpomenul u Anaximandra, je z nějaké jiné knihy, dokonce z několika částečných citátů v jiné knize, a u Parmenida je to nemlich tak. Ten Parmenidův zlomek je poměrně dlouhý, to asi 200 veršů, a ta kniha je velmi zvláštní tím, že Parmenides pocházel z osady, která se jmenovala Velia, dnešním přepisem se jmenuje Velia, Řekové by to vynechali a byla by to Elea, takže Parmenides z Eleje, je myslitel, který se zaštítil před svými čtenáři tím, že předstíral, že mu to, co sděluje čtenáři v tom zlomku, že mu to sdělila bohyně, jejíž jméno nám utajil. A je zcela zřejmé, že to nebyla žádná z olympijských bohyň je dost zřejmé, že jí použil jako fígl, aby ohromil své čtenáře. Myslím, že jsem minule základní tezi z té Parmenidovy myšlenky vyvodil. On vychází z toho, že řecké sloveso einai, to naše sloveso, indoevropské sloveso býti, on, to indoevropská kmenová skupina od slovesa býti je bhu. Slyšíte tam ten souzvuk, spíše s tím naším bytím, než s tím řeckým einai. Na to jsou čeští filozofové docela pyšní. Ale bhu je od slovesa fio, a řeckého, a to, od toho je to slovo physis. Jo? Physis, my to překládáme jako příroda, ale ono to je spíše dění. Jo? Myslí se spíše to živé, ale to se myslí v době, kdy mezi živým a neživým nebyl žádný rozdíl. Ve starých kulturách se všechno je nějakým způsobem oživeno a to, jak můžeme to, co je, ovládnout,
je dáno tím, že známe jméno, kterým můžeme tu kterou věc oslovit. Jo? To znamená, ve starých kulturách je zajímavé neprozradit někomu, komu nedůvěřujeme, tedy cizinci, jak se jmenujete, protože když se ví, jak se jmenujete, tak se na vás může zavolat. Jo? A může se vám eventuálně přikázat. A je zdvořilé, pokud to jde, takovému příkazu vyhovět. Jo? No, ale tedy Parmenides vychází z toho, že to sloveso einai znamená, že je, a z toho plyne, že to, co je, je a ve svém bytí musí trvati. Jo? V těch textech, které máte k dispozici, se používá termín durativní vlastnost slovesa einai. Durativní znamená trvající. Jestliže něco je, tak ani kdy bylo, ani kdy bude. Kdyby totiž někdy v minulosti to, co je, nebylo, no tak by vůbec nebylo. A kdyby někdy v budoucnosti mělo nebejt, tak by nikdy nebylo. Tak vznik je uhašen a zánik k nedoptání. Tomu bohyně řekla, pamatuj si, Parmenide, jsou tři cesty. Jo? Že je, a pak nebytí nemůže býti. To je ta správná cesta. To, že všichni máme za to, že tady ta lahev je plná čaje, a když tady zůstanete až do konce, tak bude v lepším případě poloprázdná a možná už nebude vůbec nic. No, ale to je z hlediska té Parmenidovy koncepce jenom zdání, neboť spoustu věcí se nám v naší zkušenosti jenom zdá. Jo? Je to poznání na úrovni aesthesis. Já bych si, tak jako tamhle kolega s brejlema, sáhl po tužce, aby si napsal aesthesis. Učinil jste to tak? Už to máte napsaný. Nesáhl po tužce, ale sáhl chytrý člověk po počítači. Ano, ale jo, aesthesis, od toho je dnešní slovo estetika, které na první pohled znamená něco úplně jiného. Aesthesis je setkání. Je to setkání s jednotlivou věcí. Moje ruka se teď setkala s touhletou nádobou, jo, a zjistila, že v ní čaje na dnešní přednášku dost, s pomocí mého zraku. Jo. I když ta ruka stojí za bačkoru, i ten zrak, přesto je to informace dostačující. To aesthesis je kontakt s jednotlivinou. V Řecku je to aesthesis obou strana. I ta lahev v Řecku udělala zkušenost s mou rukou. Jo? Jaká je to zkušenost, to já nevím, ale ta flaška jako sama o sobě to nějak ví. Jo? Když je to zkušenost s, já nevím, s kleštěma, tak ona na to dokonce i nějak zareaguje, třeba se prohne. Moje ruka není tak silná, abych to prolomil. Jo? Ale důležitý, a aesthesis je obou strana. Jako, Řekové neznají rozdíl mezi subjektem a objektem. Ten je mnohem pozdější, jo? Ale tedy bohyně Parmenidovi řekla, to, co stojí za poznání. Aesthesis je poznání, které je nespolehlivé. Řeková fascinující zkušenost Řeků je při dlouhých cestách mořem a do ciziny se setkali s jevem Fatamorgány. To je velmi jako
ohromilo, protože viděli, že něco, co vidím na vlastní oči, jo, není. Není. A jo, takže vlastně opravdové poznání je ne to, co se nám moderně řečeno podává ve smyslech, ale to, na co se můžeme spolehnout. A to potřebuje jiný způsob poznání, než je aesthesis. Musí to být poznání, Řekové říkají noesis, od toho je to slovo noetika, teorie poznání. Noesis je poznání obecně. A pozor, zvířata a možná i rostliny mají schopnost udělat zkušenost, tedy aesthesis, ale nejsou schopná poznání obecně. To je výsada člověka. Jo? Člověk je schopen poznat obecniny, i když s obecninami se nemůžeme potkat. I když mluvíme často tak, jako bychom se s těmi obecninami potkat mohli. Říkáme třeba, dnes cestou do práce mne kousl pes. Jo? Ten pes nekouše. Pes je obecný pojem. Ten vás nemůže kousnout. Jo? Alík, číslo toho, ten vás kousnout může. Jo? Ale jako, pes jako takový vás kousnout nemůže. A to je pro řeky, ano. Takže když teď mluvíte o obecninách, tak je to něco jako Platonovy ideje třeba? No samozřejmě. Děkuju za otázku. Ano, Platonovy ideje jsou pozdější jméno pro obecniny. Obecnina je obecný pojem, něco, co bychom v gramatice našli pod termínem plural, když jich je víc. Jo? Ve starých kulturách byly dokonce tyhle ty rozdíly mezi jedním a plurálem ještě omezeny v gramatice. Řečtina má ještě duál, když jsou dva. A pokud vás to dobře učili v gramatice, řekli, že v češtině ještě máme zbytky duálů. Jo? A říkali vám třeba, že se týkají hlavně našeho těla, který je charakteristický tím, že řadu schopností máme duální, párovou. Jo? Dvě oči, dvě uši, dvě ruce, dvě nohy. Jo? A proto neříkáme noha my, ale noha má. Protože noha my, to se myslí třeba 60. Noha my, tam nemůžeme říct nohama, i když my to říkáme, protože neumíme gramatiku. Nohama je jenom, když mluvíme o těch dvou, člověk svýma nohama dokáže uběhnout a tak dále. No, pamatovat si ty gramatické zvyklosti a uvědomit si, jak se od sebe jednotlivé gramatiky lišejí, to je pro filozofii velmi důležité a jako časem, čím víc budete vzdělaní, tím víc oceníte to, jak umíte ty základní triviální disciplíny, jako je gramatika. Jo, jako najednou vidíte, že jako to není tak, že mluvím, jak mi zobák narost. Jo. Já se musím naučit mluvit tak, aby mi ty druzí rozuměli. Děti, když jsou malé, tak mají nejdřív svůj takovej privátní jazyk, který se nám pokouší jako rodičům a dospělým vnutit, ale posléze, když přijdou na to, že to úplně není možné, tak to opustí a začnou mluvit tak, jak se mluví. Jo? Rodiče si nejvíc pamatujou, co říkali jejich děti, ty první slova, ty první děti. Náš Vanda
ten, teda můj nejstarší syn, ten třeba zavedl do naší rodinné řeči pojem only. Only neumíte. No, only je hluboký slovo, které ukazuje to, co chtěl Fanda, když byl malej, když buď byl dole a chtěl nahoru, tak říkal only, anebo byl nahoře a chtěl dolů a říkal only, protože z jeho hlediska to bylo to tež. A to je teda, to je vymyšlení, co se tomu dítěti děje v hlavě. Nebo druhé takové slovo, které zavedl, bylo kanglong. To se v naší rodině ještě používá, když rozlišujeme typy zmrzlin. Jo? Pro Francu bylo podstatné, kanglong měl rád, ale zmrzlin byl to druhý. To je, kanglong je zase na klacku. Jo? A to, co je na kornoutu, to on nechtěl, protože jak to lízal, tak mu to z toho kornoutu vždycky spadlo. Zatímco kanglong, ten byl správný. No. No. Ano. Docente, od toho Parmenida, když vlastně mluví o tom, o těch obecninách, z toho se potom vlastně rozšířilo vlastně epistéme a doxa? Ano. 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 Velmi správně. Jo? Epistéme a doxa je pozdější rozlišení mezi tím, co se zdá, doxa je jedinečný způsob, jakým se nám obrazí vnější zkušenost. Jo? To znamená, je to něco takového, co je proměnlivé, ale je to to, co původně je. Pacečka nám vždycky říkával, že od řeku máme dva základní poznatky, z kterých musíme vycházet. Za prvé, je to ochota dávat přednost nahlédnutí před mínění. Nahlédnutí neboli názor a mínění je obdobná dvojice jako episteme a doxa. Jo? Proto uvědomte si, že to, co se od vás dneska chce, abyste změnili způsob vyjadřování a zároveň také způsob myšlení, když mluvíte česky. Když někdo řekne na tuto věc, mám svůj názor, tak je to blbost. Vždycky ten názor musí být společný. Jo? Máme společný názor na to, co je kružnice. Jo? Množina bodů stejně vzdálených od bodu zvaného střed. Kdo má jiný názor na to, co je kružnice, jo? Je řecky vzato idiota, a idiota není v Řecku nadávka, ale znamená to soukromník. Člověk si myslí, že člověk, který si myslí, že má názor, jak věci jsou. Ale o tom může mít člověk jenom mínění. Názor vzniká poznáním. Jo? Takže myslet si, že můžeme mít své různé názory, je principiálně blbost. Jo? Z těch různých názorů jenom jeden je epistémé a ty ostatní jsou mínění, ale problém je v tom, že o epistémé se nedá hlasovat. Jo? A jako také Řekové se při svých hlasování nemohli zdržet hlasování. No? Museli hlasovat buď pro, anebo proti. Protože tam se muselo rozhodnout. Také to, co tím vznikalo, je jakási nižší úroveň toho názoru. Je to kolektivní mínění aténské obce. Jo? To je silnější. Jo? Marek bude odpoledne za chvilku mluvit o Solonovi a jeho přechodu od mýtického pojetí zákona k tomu obecnímu, tedy od polis odvozenému zákonu, jo, který není zákonem od bohů, ale je zákonem od lidí a Solon také trval.
já vám ty zákony napíšu, ale vy mi musíte předtím, než se s tím dám tu práci, říct, že je vemete tak, jak je napíšu. A Téňané musí přísahat na to, že je budou dodržovat a že je, když je budou chtít změnit, přijdou s tím za soldem. A aby to měli těžký, když to budou chtít udělat, tak odjeli na 40 let do ciziny. Součástí doxografie. Ano? Tak, vidím, že jste mnohem vzdělanější, než si myslím, ale jo, přesto mě to dovolte, abych říkal ty samozřejmosti, které všichni víme, a my jsme si tu aspoň mohli ověřit, jestli v té věci postupujeme stejně. Bohyně ovšem Parmenidovi neřekla jenom to, o tom, co je a trvá ve svém bytí, toho moc říct nemůžeme. Také ta epistémé je kratší než těch 200 řádků. To se všecko vyřídí. Parmenides měl také obrovské štěstí, že jeden z mála možná jediný filozof, který měl geniálního žáka a ten geniální žák nevyvrátil učení svého učitele. Mnozí filozofové měli žáky, kteří nebyli geniální, ale pokud měli geniální žáky, ty vyvrátili to učení svého učitele. A jo, Zenon z Eleje, aporie, které jste se učili na střední škole, všichni si vzpomínáte, ne? To je důkaz toho, že změna neboli pohyb neexistuje. Ono se nám to zdá, ano? A ty argumenty všichni to znají. Nemám to tady opakovat. Zenonovy aporie proti pohybu. Achilles a Želva učili? To je právě tím, že ty učitelé dneska můžou učit, co chtějí. Jo, ale ne, že bych proti tomu byl, ale těžko se na to navazuje. Ty aporie jsou čtyři, já je nebudu rozvíjet, ty dvě jsou zásadní. První se jmenuje Achilles a Želva. Achilles je nejrychlejší bytost ve vesmíru. Želva je v tomto příkladě nejpomalejší bytost. Jo? Tak, Achilles stíhá Želvu. Teď je tadyhle v tom bodě a Želva je tady. V nejbližším následujícím bodě bude Achilles tam, co je teďka ta Želva. Ano, ta Želva ovšem bude o malý kousek jinde. Příští moment už jsou od sebe jenom takhle daleko. Jo? Ještě mnohem za kratší dobu Achilles bude tam, kde je Želva teď, ale Želva bude zase o kousek dál. Jo? A když to, jo, a tento děj může pokračovat do nekonečna. Takže Achilles tu Želvu nikdy nedostihne, akorát se k ní bude limitně blížit. Richtig? A to druhý je půlení. To je vlastně domyšlení toho Achilla a Želvy. Půlení. Achilles má tuhle vzdálenost k Želvě. Aby překonal tuhle vzdálenost, musí překonat polovinu té vzdálenosti. Než překoná polovinu té vzdálenosti, musí překročit polovinu poloviny. Polovinu, polovinu, polovinu. Achilles nejenom, že tu Želvu nikdy nedohoní, ale on se, ačkoliv je nejrychlejší bytost ve vesmíru, nikdy ani nepohne z místa. Jo, jo. Ještě můj skoro stejně starý kolega, dnes už myslím nežijící, Jirka Polívka, psal na matematicko-fyzikální fakultě v 60. letech magisterskou práci z matematiky o vyvrácení zákonů těch aporí. Jo? To je velmi obtížná věc, povedlo se to poprvé lordu Russellovi někdy kolem roku 1910, vynálezem matematické teorie typů, ale
šmidra s tím teďka. Jo? To je jenom, že když vás to učili a nepochopili jste, o co jde, tak jste v pozici, je taková doxografie. Doxografie je to, co psali takzvaní doxografové, to, my bychom dneska řekli, to jsou drby. Jo? Zajímavosti. Jsou celé sbírky doxografických výroků, nejznámější je Diogenes Laercijský, kde jsou zápisky, to je z 5. století, ne před, ale po našem, od našeho letopočtu, a sbíral výroky z filozofů. Když v Platonské akademii někdo v té doxografii, takhle se to nikdy nestalo, dokazoval Zenonovy zákony, Diogenes ze Sinope, ten, co žil v Sudu, vstál a řekl, co jsem to teďka udělal. Jo. A, jo? No a jako vlastně publikum, veřejnost, zdravý rozum, říká, no jasně, jo. Zenon je idiot. Ne, Zenon není idiota, jo, jenom vychází z představy, že dělení do konečnosti má jiné důsledky, než když používáme termín vlna. Jo, jako když chápeme vzdálenost jako interval. Tak, bohyně říká tomu Parmenidovi, že tedy, jo, Parmenides, tohle máš hlásat, ale jako není toho moc. Jako to, co znamená, že to bytí je, ono je na nejvýš soucí, musí být jedno, jo, to znamená, je to henologie, jak jsme si říkali, nauka o jednom. Ono musí být také na nejvíc dobré, musí být také na nejvíc krásné, jo? Ale jo? Můžeme o něm říci, že pravděpodobně je kulového tvaru. Proč kulového tvaru? No, máme trojrozměrný vesmír, a to znamená, nejvyšší čísla jsou čísla na třetí a koule je klasický příklad dokonalého čísla na třetí. Jo? No, ale bohyně říká, ta druhá téze, kterou ti svěřím, ta je, že ne, přeci jenom nějakým způsobem může být, že to, co není, nějakým jiným způsobem může být. Jo? To není chybná téze. Ta je správná, ale je nepřemluvitelná. Máme-li spolu mluvit, nemůžeme tuto tézi připustit, protože když řekneme, že není je, tak jsme hned v rozporu, přes který se nemůžeme nikdy dostat. Rozumíme tomu? Nemůžeme říct, že není je. No, když není, tak není. A ta správná teze je, že bytí je a nebytí není. Tečka. Všechno ostatní jsou důsledky. Jo? Když se ptali starého rabína, zdali by uměl říci, co je podstatou židovství, stoje na jedné noze. Říká, no už jsem hodně starý, stát na jedné noze nevydržím, ale tohle stihnu mnohem rychleji. Co? Miluji svého blížního jako sebe sama a zbytek je komentář. Zbytek je komentář. Potom, jo? A tady taky vlastně zbytek, co jsem tady říkal, je komentář k tomu, že je. A pak je ta třetí cesta, té se vyvaruj, Parmenide. To je ta, že bytí někdy je a někdy není. To si myslí většina lidí. Ona tam použije termínu dvojhlavců, který nestojí za zmínku. Ty všichni blouděj. Ty jsou odsouzeni k tomu nenalézt žádnou
Od té doby, asi po 100 let, se filozofové ocitnou v situaci a jsou nazváni zastaviteli soudcna. Že zničili bohy a 100 let trvá, než dostanou odpověď. 100 let, to je dlouho. A ta odpověď je Demokritos a Platon. Krátce po sobě, Demokritos je starší, pocházel z města Abdéry a říká se tomu té odpovědi abdérská nauka, protože Demokritos to nevymyslel sám, ale má také legendárního učitele Leukipa, podobně jako Platon má legendárního učitele Sokrata. To jsou doxografické zvyklosti, jak se vypovídá o těch, kteří jsou zváni filozofové. Oni v té době ještě nejsou zváni filozofové, ale říká se jim historové. No? A teprve od řecko-perské války, peloponéské války, to znamená od řekněme roku 430, se používá z Periklovy řeči na pohřbu padlých Athéňanů v této válce to označení filozofos. Milujeme moudrost bez měkčilosti, jo? A pravdu, milujeme moudrost, to je to filozofia, krásu bez měkčilosti a moudrost. Tak. Na druhé straně toho světa pokračovatel těch badatelů po Arche je Herakleitos z Efezu. Geniální, nepochybně geniální myslitel, navíc s osudem, který jako je do jisté míry příznačný pro filozofy v obci. On byl brácha efeského tyrana. No, teda z hlediska toho, dokud ten tyran je u moci, je to docela výhodná situace, ale toho tyrana Hermodora Efezané vyhnali. A Herakleitos filozofoval proto, aby dokázal, že toho nejlepšího vyhnali z té ovce a že to je v důsledku průser. On se domnívá, že prokázal opak toho, co Parmenides. Základní teze Herakleitova je Pantarei. Věci všecko plyne. Ty výroky jsou sofistikované. Nelze dvakrát vstoupit do téže řeky. Proč? No, protože všechno plyne. Vstoupím-li tam jednou, jo, tak je to řeka, ta, která je teďka kolem mě, ta za chvilku bude jinde, a až tam vstoupím podruhé, už to bude jiná řeka. Jo. Jeho žák, který podobně jako zase ten doxografický list tam vidíme, Kratylos, jo. Kratylos říká, nejde dvakrát vstoupit ani jednou nejde vstoupit do té řeky. Když tam skočím, jo, tak nejdřív v té řece budou moje prsty, když skočím po hlavě, nebo moje nohy, když skočím po nohou, ale než se celý ponořím, už to nebude ta řeka. Kratylos dokonce dovedl tu filozofii do pozice, která je velmi podobná tomu, čím hrozila ta smyšlená bohyně Parmenidovi. Ta druhá cesta. Kratylis pochopil, že nemůžeme mluvit. Místo mluvení jenom ukazoval, co mím. Jako, této tradici se ve filozofii říká hesychasmus. Hesychasmus je snaha vytrvalým mlčením přimět skutečnost nebo bohy, aby promluvili. No,
a byly celé hesychastické kláštery, zejména východní křesťanské církvy, kde se desetiletí snažili mlčením vynutit nějaké vystoupení skutečné moudrosti. Ale tedy i na té jedné straně, i na té druhé straně se na 100 let filozofie ocitne v patové situaci. Filozofie je příznačná tím, že čas od času takovýmto obdobím prochází a jako ku podivu, jako ona má své dějiny, ty dějiny jsou rozporné, ale proto výsledkem filozofie není moudrost, sofia, ale filozofia, láska k té moudrosti, láska k něčemu, co nemůžeme mít, ale o co máme v tom smyslu musíme, v tom smyslu zolen, usilovat. No, tak. No a těmto dvěma myslitelům, myslitelským proudům, odpověděla filozofie, která se usídlila v pevninském Řecku. A to především v Aténách. Do Atén přinesl filozofii Xenofanes, to je takový legendaristický zážitek, ještě za Pejzistrata. Mimochodem, když tady takhle házím ty jména, znáte řecký dějiny? Nepochybně jste se to učili už na základní škole a pak jste si to zopakovali na střední škole. Ale protože jste si to zopakovali, tak jste to zapomněli. Solonovy zákony jsou minus 6. století, platili více než 50 let a platili celou dlouhou Pejzistratovou diktaturou. Jo? Pejzistratos byl jediný aténský tyran, jo? Který předal svou tyranskou vládu svým dvěma synům a ty Aténané na konci 6. století, tedy někdy kolem roku 510, začátek 6. století je 599, jo? Když je to záporný vrstv. A konec je teda v roce 500. Jo? A po něm přichází období řecké demokracie. Jo? To řecké období je vždycky legendaristicky nějak založeno Solonovými zákony, které jsou starší. Xenofanes přinesl filozofii, která se v Aténách usídlila, a to jednak ve své z řeckého hlediska pokleslé podobě, to, kterou představují sofisté. Sofisté jsou učenci nebo učitelé zákonů, kteří přišli do Atén z pravidla jako cizinci, neboť věděli, že v Aténách je demokracie, a tudíž každý Aténan, který chce být plnoprávný, musí umět diskutovat, musí umět, jo, a ti sofisté se stali profesionálními učiteli vzdělanosti, jo, a učili Aténany a zejména jejich syny, celý bohužel ne, jako v Aténách ženy byly, jak jsme si říkali, despojiny, vládly domácnosti. Muži byli uvolněni ke konání zaznamenání hodných skutků před tváří soběrovných na agoře. Muži žili na agoře, ženy žili řádama k agoře. Řecké domy obklopovali agoru a neměli na agoru okna, v okna měli do dvora, no, kde vládly ty despojiny. A politika se dělala jednak na agoře a jednak na akropoli, respektive na sousedním pahorku Pnyx,
jak jsem říkal dneska. Na Agoře se dělala jenom politika rady v mezidobí. Vlastně na Agoře se řešila jenom zahraniční politika. Jo? Zatímco důležité otázky se řešily buď na Akropoli, nebo na Apnixu. Ano? A ti učitelé, to vypadá jako dneska, oni potřebovali na ty své firmy napsat nějakou takovou reklamu, která způsobí, že všichni ti dobře platící žáci půjdou k ním, neboť jim říkali, co je naučej, a jo, už nemluvili o tom, kolik to bude stát a jak dlouho to bude trvat, ale Protagoras, shodou okolností rovněž z Abdéry, Protagoras říkal, umím učinit slabší důvod silnější. To se bude hodit u soudu. Aténách neznali advokáty. To je základní rozdíl mezi římskou antikou a řeckou antikou. V Římě jsou advokáti od začátku nutný, zatímco v Řecku od zavedení demokracie se každý musí u soudu hájit sám. A proto musí být znalý zákonům, musí být gramotný, musí umět diskutovat a od Protagory se mohl naučit diskutovat tak, aby jeho slabší důvod se stal silnějším a všechny soudy byly porotní a Řekové byli přesvědčeni, že čím víc lidí bude o té věci rozhodovat, tím spravedlivější rozsudek bude možné dostat. Jo? Možná jsem tu říkal, že ještě silnější argumentaci měl Gorgias z Leontín, to je taky z Itálie. Gorgias ten učil, nic není. No? Pěkný heslo. Jo? Pokud by i něco bylo, je to nepoznatelné. A pokud i by to nebylo nepoznatelné, tak člověk není schopen to tomu druhému sdělit. A tohle vás naučím za jedno odpoledne. Tam měl napsané. Jo? Existuje stránková argumentace, která dřív se učila na středních školách. Jo? A byla zřejmě populární v Řecku a leontýnský sofista Gorgias měl z toho dobrý biznis. Leontýnský sofista Gorgias má stejné jméno jako Gorgias, jeden z Platonových dialogů. Byl nazván jeho jménem schválně, ale ty dvě postavy se sebou nemají vůbec nic společného. Jo? Ten Gorgias Platonův je vymyšlený příběh, je to tak, jako se všemi platonskými dialogy. Kolik mám ještě času, Marečku? Ještě do 10 minut. Ano, takže já už to takhle ukončím. Nejšikovnějším sofistou ze všech aténských sofistů byl muž, který se za sofistu nepokládal, dokonce vedl svůj život tak, aby prokázal, že není sofista, který nechtěl učinit slabší důvod silnější, ale spíše naopak chtěl učinit silnější důvod slabší. Tento muž se jmenoval Sokrates a byl z Athén. Narodil se v roce 469 před naším letopočtem a umřel vlastní rukou, neboť byl odsouzen k tomu, aby požil molehla v roce 399. Sokrates provedl něco takového, čemu se někdy říká antropologický obrat ve filozofii. On obrátil pozornost na člověka v singuláru, ne na člověka v
plurálů a ne na zákonitosti přírody. Na to Sokrates dost kašlal. Ale Sokrates, jediný ze všech sofistů, měl doxu, která je absolutně spolehlivá. Všichni ti sofisté předkládali svým žákům nikoli episteme, ale doxají. To je množné číslo od doxy. Jo? Doxají, tedy mínění. Ale taková mínění, která vypadala jako, že jsou spolehlivá. Ano? Sokrates jediný měl spolehlivou doxu. A ta zní jak? Vím, že nic nevím. Jo? Tuto doxu odhalil Sokrates Ateňanům, když na dotaz v Delfách, to byla taková autoritativní náboženská instituce ve městečku Delfy, no, Apolonova věštírna, která na dotaz podložený tučnou odměnou ve stříbře dávala odpovědi, které jsou charakteristické tím, že jsou platné za všech okolností. Jo? Jsou to vlastně hádanky, jo? Takový to známý, co udělali Krojzovi lidskému králi, ne lidskému s někým i, ale lidskému, byl to král lidů. A tenhle ten Krojzos položil otázku, co se stane, překročím-li hraniční řeku Halys, která oddělovala jeho říši od říše Médské. Odpověď byla, zničíš velkou říši. Krojzos si myslel, že zničí tu Médskou, ale dopadlo to tak, že zničil tu svou a stěžovat si nemohl, i když jeho poslední hodiny a dny uplynuly na kříži, neboť byl po pádu Lidie Médy ukřižován. Jo? Také se někdo optal v Delfách, kdo je nejmoudřejší ze všech Ateňanů. A přišla odpověď. Sofokles nepochybně je moudrý, já to nebudu říkat řecky. Euripides je moudřejší než Sofokles. Sofokles byl kdo? Tragický básník. Jo? Psal tragedii. Druhý z těch tří velkých básníků, kteří dělali řeckou tragedii. První byl Aeschylus, po něm byl Sofokles a skoro stejnou dobu působil Euripides. Sofokles byl téměř století, když umřel. Euripides je teda taky tragický básník a Sokrates se k této tradici tragických básníků hlásí, protože tragédové zavedli do divadla dialog. Sokrates udělal třetí formu dialogu, ty dialogy jsou tři druhy v Řecku, tragický, komický a filozofický. Ten filozofický se neodehrává na skéně, ale odehrává se v ulicích a na tržištích v Aténách. Sokrates chodil po Aténách, Sokrates byl dneska, by se řeklo, bezdomovec nebo téměř bezdomovec, člověk, který žil na útraty obce, měl to velké štěstí, že měl kamarády, zejména jednoho, o kterém jste tady mluvili minulý týden, Krytona, jo, který za něj platil účty a považoval se za jeho nejstaršího žáka také, jim byl celoživotní průvodce. Přežil Sokrata. Ano,
Jo, tedy, a so, když se Sokrat zeptali, co se mu říká, tak on říkal, no, víte, snad to bude tím, že já vím, že nic nevím. Jo? A protože vím, že nic nevím, tak mám vedle uctívání jiných bohů ještě jednoho boha, jaksi personálních, osobního, který mi neříká, co mám dělat, ale co dělat nemám. Já tomu říkám, tomu bohovi říkám daimon, a ten daimonion je teda hlas, který mi říká, co nemám. To možná první výslovná formulace toho, co to znamená v lidském životě svědomí. Tak. A my se příště podíváme na to, jak Platón a ta řecká epistéma se prováděla jako tes psyches epimelestai, jo? Neboli péče o duši. A tenhle termín nevymyslel Platón, ale ten druhý ze zmíněných myslitelů, jak se jmenuje ten atomista? Teď mi vypadá Demokritos. Demokritos. No, vidíte, jak ta starova je hrozná. Demokritos, jo? A ty dva koncepty péče o duši jsou si podobné, ale vy si pamatujete hlavně to, že jsou úplně protikladné. U Demokrita, jak si příště ukážeme, jde o to, abychom využili svého života krátkého k tomu, abychom filozofovali. To je to nejdůležitější. Proto člověk, aby měl dost času na filozofování, se vykašle na takové blbosti, jako je rodina, plození potomstva, politika, starání se o obec, a věnuje se tomu poznávání. Poznávání toho, jak funguje svět, neboť u Demokrita existují atomy, které jsou, a prázdno, které není. Atomy padají ze zhora dolů a v prázdnu, jo, a spojují se na těch cestách a vytvářejí viditelná i součna. Až všechny atomy dopadnou dolů, jo, bude konec světa, tomu my říkáme tepelná smrt vesmíru. Demokritus je významný myslitel, ale je to hlasatel intelektuálního sobectví. Zatímco u Platona, po Sokratově vzoru, se pečuje o duši tím, že pečujeme o duši trojím způsobem. Ontokosmologický rozvrh péče o duši, rozvrh péče o duši v obci a třetí rozvrh vlastního individuálního života tak, aby tento život byl dobrý. Tak, padla pro dnešek, příští týden se neuvidíme a za další týden už budeme ve třetině našeho rozvrhu. Takže teď vám děkuji za to, že jste to se mnou vydrželi. Za 10 minut začne Marek a vrátíme se o kousek před ten výklad, ale z části se budou ty výklady doplňovat. Doufám, že ne všechny. A to.